Ahoj, čekáme. Dozvěděli jsme se, že s námi nemůže Maruška Rysulová jet na olympiádu mládeže. Je to běžkyně na lyžích, ale zlomila si kotní, což nás samozřejmě mrzí. Až to zranění ke sportu patří, tak jdeme podpořit trošku do Jilemnice, do nemocnice a jdeme na to. Maruška nic netuší, hlavně nás nezná, tak snad se nás nelekne. Mary, ty nás sice neznáš, ale my jsme se dozvěděli, že s námi nemůžeš jít do Lozán. Ježiš. Tak jsme přijeli my za tebou. Ježiš, děkuju. Tak aspoň abychom ti zvedli náladu, to jsem ti přivezla trošku té olympijské atmosféry sem. Ježiš, děkuju. Děkuju. Není za to. Kytičku. A hlavně, aby si potom mohla fandit aspoň. Jo. Tak máš od nás Mikču. Super, děkuji. Triko i Raškovku, která se dneska už nedá sehnat. Takže máš ji tady, kdyby si náhodou neměla. Děkuji. Ježiši, jsi úplně to. Ježiš. To jsem ráda, že máš radost. Ježiš, super. A to není všechno, jo? Ježiši. My jsme mluvili ještě, včera jsme natáčeli s Peťou Novákovou. Mluvili jsme s Katkou Neumannovou. A všechny ti posílají, prosím tě, zdravici. Takže já tam všechno hraju v telefonu. Ahoj Maruško, zdravím tě z natáčení s Českým olympijským výborem z Prahy. Natáčíme video pro dětskou olympiádu, která se koná teď v Karlovarském kraji. Zrovna jsem se dozvěděla, že jsi zlomila kotník a nemůžeš závodit na jogu a musím ti říct, nelám si hlavu, protože podívej se na mě, já jsem byla jenom na jedno mistrovství světa juniorským, mohla jsem jet jenom jedno mistrovství světa do 23 let, nemohla jsem jet dvě dospělácké mistrovství světa a to vždycky, protože jsem byla zraněná. Já vím, je to těžký, ale nelám si hlavu a usmívej se na svět a ono to dobrý stejně přijde, teďkon už se stalo a vrátit to zpátky nemůžeš, už jenom, může to být už jenom lepší, už. A pak někdo zavolal. Ježiš, super. A ještě prosím tě teda tu Katku, ať to máš kompletní. Ahoj Maruško, já bych ti chtěla strašně moc tady z Prahy pozdravit. Já vím, že by si asi v tuhle chvíli chtěla být někde úplně jinde než si teď a být třeba na tréninku, na lyžích. Ale buď si jistá, že jestliže sport máš ráda a budeš v něm chtít něco dokázat, tak ti tohle všechno třeba možná posílí a vrátíš se ještě lepší, než jsi byla. A máš určitě spoustu času a spoustu možností, jak dosáhnout toho, co by si chtěla, takže ti budu moc držet palce. A slibuju ti, že když se ke sportu vrátíš a budeš ti trénovat, tak si spolu půjdeme někdy zatrénovat. Pojď na lyžích, nebo se tam zaběhat. Ale musíš mi slíbit, že mi neutečeš, jo. Ale měj se krásně a držím palce. Ježíš, tak děkuju, jo. Není za to, já ti to pošlu, ať ti to můžeš pouštět furt dokola. Jo, super. A ti to pomůže. Já jsem se pak bavila s tou Peťou o tom včera a ona mi říkala, hele, ona to prostě vidí jako konec světa, ale jako Peťa říkala, že ona byla tolikrát zraněná a prostě jako... On to k tomu patří. Jako... Bohužel. Spíš jde o to potom vstát. Sezóna, no. Jde o to vstát a vrátit se zpátky. To jo. To by si nohy to nešlo, že? Tak kdyby jsme se pak tak báli. Tak radost, no Maruš, jste určitě udělali. I vy můžete udělat radost, je statečná, takže napište na Instagram nějakou hezkou zprávu a jedeme dál. A protože olympiáda mládeže je už 9. ledna, to sleduj kanály Czech Teamu, ať žádná novinka neujede.